Praha. Jako ministři financí jsou velmi podobně a vycházím líp s panem Kalouskem, paní Schillerovou moc neznám. Nezvyšovat je, snížit za této ekonomické situace nelze. Když adopci určitě ne a ten název bych nevolil slovo manželství. Já si myslím, že stávající právní úprava je postačující. Do Bratislavy. Já už jsem na to odpovídal, druhá do Budapešti a třetí do Bělehradu. Všechno od B. Koruna. Protože nám dává možnost projít tou krizi sami a regulovat si to, zatímco pokud bychom měli euro, tak by se nás dotklo všechno, typu Řecka podobně. Jim obojí, ale spíš, když to jde, tak svíčková. Tak občas víno mám rád, ale chodím ze společenských důvodů spíš na pivo. Spíš ten pán Prstenu, protože to má přeci jenom blíž k historii a k archeologii. No samozřejmě, že spalovací motor, prostě elektromobily je totální nesmysl. Obnovitelné zdroje nazývám zdroje občasnými, takže v tomto případě jádro. Dlouho už jsem nemluvil, ale už na gymnáziu jsem měl angličtinu, němčinu, ruštinu, latinu, kterou jsem pak dělal i na fakultě, dokonce i středověkou, stejně jako středověkou němčinu. Ne. Já se obávám, že je dostatečně zdiskreditovaná dvěma předchůdci. Ne. Oceňuji jejich statečnost, ale dopustili se činu, které je pro nejvyšší vyznamenání od prezidenta diskvalifikují. Spíš ne. Když jsem sledoval když konečně se objevily nějaké články o těch důvodech, které má pan prezident Zeman k tomu, aby pana plukovníka Koudelku nejmenoval generálem, tak se to týkalo některých přestupků vůči, dokonce snad i nejenom vůči vnitřním předpisům, ale i dalším věcem jeho podřízených ve vztahu k prezidentovi. Týkalo se to od poslechu a jiných věcí. Je-li toto pravda, tak chápu, proč ho pan prezident nejmenoval a já bych člověka, který si minimálně neohlídal své podřízené, taky nejmenoval. Určitě. Já si myslím, že ten současný stav je poněkud nadbytečný a přehnaný. Tak já patřím k lidem, kteří jsou maximálně upřímní. No tak jako asi fotku své kolonoskopie k dispozici dávat nebudu, ale jako o svůj zdravotní stav, když jako o něm nebudu nic stavit. A to je otázka, která je až příliš osobní. Týká se jednoho člověka. V principu jako záleží také na tom, že budu ctít naše zákony, které říkají, že existuje presumpce neviny. Prezidentování Miloše Zemana, já jsem se jako velvyslanec naučil, že jednu věc člověk nikdy nesmí
kritizovat svého předchůdce veřejně.